Takže na zdraví, vítám vás u své další informačky, po další době zase. A v této informačce bych chtěl sdělit, že bych chtěl zkusit udělat livestream, protože teď jsem testoval na hitboxu odezvu a všechny možnosti blbosti a takové další kravinky. A když jsem se to nastavil na, kolik to bylo, 1500 kilobajtů za sekundu, což je nějakých, to už je skoro, no, to už by mělo být HDčko. Takže mi jelo Diablo 3 na 70 FPS, a což je docela dobrý, protože normálně mi to jede na 65. Nebo 55 nebo nějak takhle. A tak jsem si řekl, že bych mohl udělat livestream, ale z LOLka by to asi nebylo, protože tam mě teď činí senu, tam prostě chytám každou chvilku samý idioty a tak bych se rád někde odreagoval. A Diable bych nehrál asi za tu svoji postavu, protože teď jsem natočil video, nebo dneska jsem natočil video, takže už ho tady mám připravený takhle, ne počkej, to je nezrenderovaný, tady mám připravený takhle videjko. Kde jsem postoupil zase s postavou, sice tam není Kerong, protože teď nevím, nějak neodepisoval, tak jsem si zahrál sám. A teda v tom livestreamu bych hrál asi za tu mejčku, kterou mám, a dropovat ty klíče na portály a dělat takovýhle různý questy a tohleto. Prostě jen tak procházet, aby byl aspoň nějaký livestream, abyste se nenudili. Ale pokud to vyjde, nebo pokud jako třeba ten ping ještě víc klesne, tak bych mohl zkusit vlíct na LOLko a kouknout se, jak to bude tam, protože tam jsem ping neskoušel. Protože jsem ještě ani neuvažoval, že bych to LOLko hrál, ale tak třeba když budu hodinu na Diablu, tak to zkusím. Je to taky velká jakože pravděpodobnost, že po Diablu bych mohl zkusit i LOLko. Takže určitě přijďte a přesvědčte se sami. Jinak livestream by měl být 19 hodin, neboli v 7 hodin, večer, a trvat bude, dokud bude čas, ale nevím jak dlouho, protože se potřebuji ještě zabalit věci do Chorvatska, takže to asi tak nějak utnu někdy, tak v 11 hodin. Uvidíme. Takže uvidíme se možná u livestreamu, nebo u záznamu z livestreamu, a zatím.